A mám to vypíštěno platky, nebo tak uděláme to jako důležitý. Nabereme si trochu toho krému, ale počkej, a to zajímavé, To bude žhavé, čukaj. do krému. Ještě tak rozmočeným, vypijeme to a zajíme to ty, jo? Může být ní, že? Baka, vole, uhni. Burek, berík, budou zvracet. To to není sladké. Kraje, to skáže, Tady máš kofolu, ty hňupe. jak se ti to málo, a ještě to bude velký boom na ten. Dobré, už mě vypají tu nutné, no. Je to nechutné. Já si dělám doma, tam budu vypají. Čo tým? Ale nejsou špatné, je to špatné, ale špatné. A to na to nesmí smát. Ne, já vždycky to víno, ale já vždycky Nejsou špatné, len také papky. Mě blbě za ní, vole. Ukaž to. Nechci si dát, ale já to vypláchnu to. Některý tam měl ten průzkor. Já to vypláchnu ještě. Tak už, běž tam tak. Já to nenatáhnu, tak to tak dělám. Já tak leďám. Já už jsem měla dvě. Vždycky máš tady na to tým. Ne, víno, pak tam to ne, mě se potom mě se potom držá ještě patě. No, Já to teda už to používám, ty to tady na kilo bytostí. Šalivku. no, teďka než Vašek já jsem myslela, je to normální. Já jsem trošku maličel.